see me tee up, you better step aside. A lot of men didn't, a lot of men died. I hook her to the left, I shank her to the right. I'll be looking for my ball until the dark of the night. You play 18 holes, what do you get? Another day older and deeper in debt. St. Andrew, don't you call me, 'cause I can't go. I owe my soul to the country club pro. If I could keep it in the fairway, I'd be a happy man. I'm usually in the water, the rough or the sand. I pitch it to the green, thinking now I'm gonna score. But everybody ducks when my caddy yells pro. Dnešním premiérovým hostem podcastu Túra Brácho je kondiční trenér se specializací na golf, trenér České golfové federace, vášnivý golfista, fanoušek pohybu a náš kamarád Svatopluk Býma. Sváťo, ahoj, vítáme tě u nás. Vítej. Ahoj, zdravím všechny posluchače. Fanoušek pohybu. Sváťo, jak se ti dneska hrálo? Dneska se mi hrálo skvěle, neprohrál jsem. Tady na Kunětický hoře je to vždycky fajn, takže nepršelo. Já kdykoliv se nepršelo, takže kdykoliv se vracím sem, tak jsem moc rád. My jsme se to taky užili, už jenom kvůli tomu, že nepršelo, a jsme rádi, že jsi takhle přijel a přijel i vlastně tu pozvánku na hru. Jak jsi se vůbec dostal ke golfu? Já jsem se dostal skrz svého otce, který vlastně cestoval různě po světě a jako voják byl školený například v Air Force. A v Americe prostě ten golf všichni žerou hrozně a kory vojáci, takže oni si dělají srandu, že kdykoliv se prostě jdou peníze z federálního budžetu na novou leteckou základnu, tak se nejdřív postaví golfové hřiště a potom se jako za ten zbylý jako peníz jako postaví až ta letecká základna, takže tam se mu líbilo, že prostě to hrajou jako velmi staří lidé, velmi v seniorním jako věku a líbilo se mu to, tak v podstatě já jsem v té době hrál fotbal a když přiletěl zpátky, tak mě nějakým způsobem vzal na Hrádek u Nechanic, kde jsem začínal úplně a tam jsem si to vyzkoušel, líbilo se mi to, že to je prostě takový jiný, než na co jsem byl zvyklý, že to je individuální sport, takže cokoliv si prostě pokazím, tak si pokazím sám, nikdo na mě vlastně nebude koukat po špatně, jako nikdo se na mě nebude mračit po špatné přihrávce, že jo, a tak, takže to se mi jako líbilo, no. Kolik ti bylo, když jsi začínal? No, bylo to kolem 10. roku, myslím, že rok 99, 2000, něco na přelomu, tak nějak. Tak nějak před tou golfovou revolucí ještě. No, tak. Za několikátou golfovou revoluci. Já si myslím, že i ta revoluce možná tady po tom 89., že to šlo docela jako nahoru, ale je pravda, že těch vln bylo několik. Tak Tiger byl hlavní, že jo? Určitě, určitě. No. Jsem vyrůstal vlastně v podstatě v jeho nejlepších jako dobách, takže mě taky hodně ovlivnil. Takže jsi jeho fanoušek. Jsem velký fanoušek Tigera, určitě. Jako. Co tě na golfu baví nejvíc? Že nehraješ vlastně nikdy ze stejné pozice, že se neustále musíš určitě adaptovat na nové podmínky, že i když třeba netrénuješ tolik, tak můžeš mít hezký den na golf, můžeš vyhrát nějaký peníze, udělat si hezký čas s kamarádama, můžeš hrát do vysokého věku, v podstatě se neustále nějakým způsobem jako zlepšovat, takže tam je spoustu věcí, které jsou prostě jako na tom úžasné. Spojeno s tou dlouhověkostí, určitě si zaznamenal, sleduješ to posledního vítěze, vlastně PGA Championship, který se udal minulý víkend. Phila Mickelsona, velkého konkurenta, rivala v Tiger Woodse ze svých dob, který mu je už dneska skoro 51 roků. A stejně ty mladý kluky vyškolil na jednom z nejdelších hřišť vlastně, nebo respektive nejdelším hřišti historie PGA Championshipu. Obecně majoru. Obecně majoru. Přesně tak, no. Jako ukazuje, že to, jakým způsobem on zapracoval, nejenom teda na své postavě, protože jsme mohli určitě všimnout, že během posledních pár let jako docela rapidně zubnul, ale začal používat v posledních měsících, možná spíš letech, jako super speedy, maká prostě na fyzice a taky nepatří mezi nejkratší hráče, jo. Takže je to úžasný a to je ta krása na golfu, kdy prostě můžeš vyhrávat takovýhle podniky v 50 letech, to je neuvěřitelný.
Teď už jsme tak trošku nakousli to tvoje téma, protože jak jsme se změnili o té fyzické kondici a o těch super speedech a tak dále. A ty jsi teda fitness trenér se zaměřením na golf. A co tě k tomu vedlo, že jsi se stal fitness trenérem golfistů? Je to čistě kvůli tomu, že jsi vlastně vyrůstal v golfovém prostředí a chtěl jsi svoji kariéru spojit s golfem? No, určitě by se to nabízelo, jo, jako tím, že vlastně ten golf, jako samozřejmě měl jsem to období, když jsem chtěl hrát tu European Tour a PGA Tour a viděl jsem se jako profík, tak by se daleko víc nabízelo být jako tím trenérem golfovým, ale díky mnoha lidem, mnoha indicím, který mi dali, vlastně jsem se spíš pak profiloval do té kondiční přípravy, protože jsem vlastně neviděl v té době, ani teďka to moc nevidím, že by tady byl někdo, kdo hraje golf, jako takhle dlouho hrál ho na nějaký výkonnostní v uvozovkách úrovni a chtěl jít tou cestou toho kondičního jako trenéra a vyloženě se na to jako specializovat. Takže vyloženě nějakou extra konkurenci v Čechách v tomhle tom nemáš, jo? A já tu konkurenci nějak jako, ne, že bych jako jí hledal, vnímal nebo to, ale jako asi jsem jeden z mála, kdo má takovouhle golfovou zkušenost a zároveň je to full time prostě job pro něj, no. Určitě, určitě jako nás, v té době nás moc nebylo a moc se to jako během těch 8 až 10 let, co to dělám, jako nezměnilo. Určitě ne, no. Ale zase, když se podíváš trošku zpátky do historie, tak opravdu, ty jsi zmínil toho Tigera, tak zkrátka ten samozřejmě byl ten, takovým tím prvotním impulzem pro to fitko. Tiger tenkrát říkal, že jediný, kdo s ním byl ve fitku, byl VJ Singh. A od té doby vlastně se ty profíci, a nejenom profíci, ale obecně výkonnostní amatéři, ale i asi i hobíci, více ženou do těch fitness center, aby se posunuli někam. Takže je to takový trend, myslíš? Nazval bys to trendem v současné době v golfu? Určitě to nějaká budoucnost golfu, bych řekl. Je to o tom, že pokud já nemám tu dílku, tak hlavně na těch velkých podnicích, jako je PGA Championship, US Open a tak dále, jako, tak nebudu prostě konkurenceschopný. Ukazuje se to i na statistikách. Čím vyšší průměrná délka driveu, tím vyšší prize money. A samozřejmě jsou turnaje, a to je ta krása toho golfu, kde například jako Masters turnaj, je to hodně o té zkušenosti, o tom, jak oni znají to hřiště, kde ta dílka ani tak jako nehraje roli, kdy jsme si mohli všimnout i Brysona, že jsem jako byť měl velký řeči o tom, jak to jako hřiště v podstatě jako zostudí, tak se mu to moc nepodařilo. Par 67, tuším par, říkal. Par 67, takže jak dopad, no. Takže ten golf je tak komplexní sport, že samozřejmě nedá se říct, že když budu na tom fyzicky nejlíp v posilovně ze všech hráčů, tak budu patřit mezi nejlepší hráče. Ale už se ukazuje, že vlastně i v případě toho Phila Mickelsona můžu hrát na velmi kvalitní úrovni ten golf ve vysokém jako věku. Jo. Takže, v 51 letech vyhrát Major Championship, to je neskutečné. Hmm. To se v jiném sportu nemůže podařit. To se v žádným jiným sportu to nemůže. To určitě. Takže určitě, no. No ale tak Bryson zrovna, když už si ho načal, tak je celkem velký extrém teďka, poslední 2 roky, zrovna co se týče toho cvičení a celkově nabírání svalů, hmoty, dílky. On je extrém podle mě ve všem, i v tom, jak vlastně má udělaný hole, že vlastně má stejnou dílku všech holí, jakou techniku, já tuším, že já nevím, jestli jeho otec nebo někdo ho ovlivnil velmi v tom, v biomechanice pohybu, takže on to vidí taky jinýma očima, než prostě zbytek jako golfového světa. Ale vyhovuje mu to, jo, jako je to extrém, ale je to nějaký důsledek prostě té doby, kam směřuje, jo. Jako dřív na té tuře, já teda musím zmínit, ještě jak jste si povídali o tom, mluvil o tom VJ Singhovi a o Tigerovi, že jako se potkali v posilovně, tak určitě tam patřil podle mě i Gary Player, který je velký propagátor určitě, jako přípravy, kondiční, fyzické přípravy. Ale třeba i Greg Norman, jo. Takže
ten podle mě začal hrát golf někdy až ve 20, jo, a furt hraje jako skvěle, jo, takže jako každá doba měla jako nějakýho atleta, ale ten počet samozřejmě se postupem let jako rapidně zvětšuje, jo. A i ty v podstatě velmi obézní, nebo prostě takový větší, kterých už je jako relativně minimum, tak i ti se snaží prostě nějakým způsobem na sobě makat, ať už je to jenom prostě se naučit správný dechový stereotyp, nebo posílit střed těla, nebo dělat nějakou rehabilitaci, jo. John Daly, to je prostě úplně unikátní případ, samozřejmě můžete říct, ale podívej se na něj, jo, jak to, ale úplně bych ho jako nebral jako dobrý příklad. Je jenom jeden, no. Máš něco? Jo, tak samozřejmě tady je otázek spousta. Tak to na mě hrnete, kluci, pojďte do toho. Začneme trošku teda, půjdeme trošku do hloubky ohledně toho tvý profese. Jak se liší kondiční příprava golfisty a člověka, který nehraje golf? Jo, když přijde za tebou klient, který opravdu má golfové ambice, a chce se někam posunout v golfu, a pak za tebou přijde, předpokládám, že máš i nějaký klienty, kteří nejsou golfisté, tak jak se liší ta jejich příprava, nebo to jejich cvičení a to působení s tebou? Je to vždycky o tom, jaký si zadáš s nimi jako cíl. Já mám golfisty, který nemusí dělat úplně nějaký special, jak se říká v úvozovkách, golfish věci, jo, to dost často dělám spíš s těma profíkama, ale chtějí se spíš hýbat dobře, jo, prostě jsou to lidi z kanceláře, celý dny sedějí, v podstatě se moc nehýbou a pak jdou na golf, no a jehle, ono prostě ten jednostranný pohyb a ta určitá jako neaktivita během toho dne se jako projeví, takže oni spíš jako chtějí se cítit dobře, chtějí se pohybovat prostě nějak správně, chtějí se to naučit, takže dost často tam děláme relativně obecné jako věci. Liší se určitě jako jak u žen, tak u mužů, ta kondiční příprava, ale je to, když přijde ke mně člověk, který není golfista, byť těch mám, tak jako já mám asi 80% golfistů trénu, takže většinou to jsou golfisti, ale když teda ke mně někdo jako přijde, tak každý je prostě individuální a je to o tom stanovit si ty cíle, ale obecně lze říct, že prostě se pracuje na síle, na výbušnosti, na optimálním poměru v tom rozsahu pohybu, to znamená, já nevím, kyčelní ramení, prostě kloub, aby se hýbal do takového rozsahu, do kterého se má, aby to neovlivňovalo negativně, třeba nápřah, a aby tam byla i stabilita, to znamená trupová stabilizace, aby v úvozovkách ten core byl jako silný, a aby samozřejmě i pálili dál, protože jsem nenašel nikoho zatím za celou dobu, co trénuju, i kolegů, co jsem se ptal, že by chtěl být někdo jako přišel a chtěl být krátkej, každý se chce prodloužit. Jo? Takže určitě se pracuje na tom, jako jsem už zmínil, super speedy, takže ten trénink má nějaká specifika určitě, ale je to daný, každý sport má svý specifika, takže je tam nějaký vyrovnávání, disbalancí a tak dále, protože ten golf je prostě jednostranný pohyb. Takže když za tebou přijde klient, golfista, tak jak vypadá ten proces úvodní? Je tam nějaká úvodní samozřejmě anamnéza, je tam úvodní nějaký screening, ať už obecný, kde sleduju nějaký disbalance, pohybový vzory, tak pak golfová od TPI, což je Titleist Performance Institute, což v podstatě je nejvyšší instance, co se týče jako golf, fitness přípravy vůbec ve světě. A kterou si prošli všichni jako v podstatě hráči, jako na PGA, European Tour, LPGA, hráčky a tak dále. Jo, takže opravdu oni teda je zajímavý, že oni čerpají i hodně jako znalostí vlastně z českých, jako od českých fyzioterapeutů a tak, takže si tam čteš jejich publikace a zjistíš, že tam je nějaký jako Janda a tak, který prostě jsou jako z České republiky, takže oni i čerpají od nás jako hodně informací. Jo. Ale říkám, každý přijde a nějakým způsobem já řeknu to, co bych si představoval, aby se prostě zlepšilo a oni mají nějakou vizi, takže pak se nějak setkáme někde a to. Ale většinou jsem já ten přísnější, který spíš jim nedovolí moc uhnout, protože samozřejmě kluci by chtěli nejradši mít největší bicák a to a hrudník, ale
to úplně není taky dobrý do sportovního tréninku. Jako. Když už řešíme ten svalový růst a celkově, v kolika bys tak doporučoval začít s tou nějakou fitness golfovou přípravou? Já bych, ono se tomu říká sice jako fitness, jako golfová příprava, ale ono hodně věcí se bere jako z atletiky, gymnastiky, z jiných jako sportů, z kondičního tréninku jako takovýho, takže jak říkám, jo, být specializovaný až jako na nějaký už takový, pokud samozřejmě záleží to, jaký máš level, jako jo, svý úrovně, jako kondiční, takže pokud ten level je jako už slušný v 15, tak už můžu s ním dělat jako věci, které budou jako samozřejmě víc golfish, ale furt se to bude jako furt je to hodně o té o tom, že musí udělat třeba dobře mrtvej tah, udělat dobře dřep, jo, zvládnout technický klik, bench press, přítah, jo, pokud tyhle věci není jako ten dotyčný jako schopný udělat a nemá nějakou základní jako alespoň úroveň jako silových schopností například a tak, tak nemá vůbec cenu jít jako nějak specificky jako dál. Jako, a ono hodně často tenhle trénink jako bohatě stačí. Můžu, ty? Mě ještě zajímá, ať už v rámci federace, nebo i samozřejmě tví klienti, řešíš s klientama stravu, ať už před hrou, při hře, po hře, během sezóny, po sezóně, celkově jakoby stravování golfový. No a ptáš se, jak se stravovat jako během... No jestli to s nima řešíš a případně... Řeším určitě. Jestli je to důležitý. Je to důležitý, ano. Takový to tráva je zelená. Jo, bez pochyby to ovlivňuje ten výkon. Jo. Zase známe, když prostě přiběhneme na golf, jako, jo, v podstatě se ani nerozsvičíme, dáme rychlý kafe na baru, jo. Nebo někteří malý pivo jenom a běží na hřiště, no a najednou na druhý, třetí jamce jim dojde energie. Jo. Takže a já si myslím, že to všechno začíná prostě správnou snídaní, jo. Zase když budu volit, tak kdybych měl dát teda nějaký příklad, tak s vajíčkama na tvrdo asi neudělám nikdy chybu. Vajíčka jsou správně, jo. Poslední léta byly takový antivajíčkový, jo. Všichni jako hlásali, že vajíčka jsou špatný kvůli cholesterolu, že zvyšují ten zlý, jak se říká, cholesterol je celkový, ale není to vůbec tak podle posledních výzkumů. Zdravý a jedinec, sportovec, ten může dát v jednom jídle 2-5 vajíček klidně. Jako, nic se mu nestane, to tělo je schopné vyprodukovat daleko víc, 2-3x víc cholesterolu. Jo, jenom samo o sobě bez toho, aniž by do sebe něco jako dalo. Pak, co se týče, takže to bychom měli nějaký bílkoviny, co se týče tuku, tak myslím si, že s avokádem jako nikdy neuděláte chybu. Samozřejmě, ať už bude se týkat jakýhokoliv jídla, jakýkoliv potraviny, tak vždycky je důležitý to množství, jak se říká, jako rozdíl jako mezi lékem a jedem je jenom v té dávce, jo, takže samozřejmě všeho moc škodí. A když se vrátím pak i co se týče té další složky, kterou vidím, že hodně jako chybí na talířích, tak jako zelenina, ovoce, takže aby byl dostatek vlákniny, což mi zase nebudu mít hlad tak brzo, zkrátka, to mi v tom pomůže. Takže takový ten jako ukázkový jídelníček by třeba mohl být, že si dám 2-3 vajíčka, k tomu prostě avokádo a hodně barevné, hodně zeleniny, aspoň 2-3 barvy různý, jak se říká, čím víc barev, tím líp. A ovoce určitě a dostatek tekutin, to je jako základ, takže já to třeba dělám tak, že když se ráno probudím, tak do sebe dám hned 0,5 litru jako vody, bez toho ještě než v podstatě si udělám snídani. No. Takže po té noci je prostě tělo unavený, jo, vysušený, takže tohle to prostě člověk jako musí udělat, ale spousta lidí to nedělá, no. Spousta lidí si dá to kafčo a pak letí na hřiště už, no. Jo. Tohle byla ta snídaně. A co bys doporučoval během těch 18 jamek do toho bagu? A řekl bych, že zase, jo, klasika, jo, co uvidíte na hřištích. Bagetu prostě nějakou tatranky a nějaký ledový čaj, co tam většinou je jako první, co si můžu vzít. Tak tomu se vyhnout. Většinou, když vím, že to je jako špatný, že to není zdravý moc, tak je lepší věřit tomu instinktu a radši se tomu vyhnout. Jo, to znamená, volil bych sušený maso,
volil bych určitě nějaký trail mix, oříšky a potom banán a jablko například na to hřiště. A můžu mít i udělaný sandwich z domova, například s burákovým máslem, jo, zase bílý chleba, bílý pečivo obecně bych úplně vyloučil. A dal si prostě třeba půlku sendviče na tu devítku a dostatečně hydratoval. Jo, takže to určitě a asi pak co si dám po hře. Můžeš to určitě. Což je taky důležitý, takže zase, když se podíváme dost často do toho meníčka, tak tam vidíme hodně smažených věcí, jo, takže většinou tam víš nějaký, já nevím, řízek prostě s nějakýma kroketama, že si lidi dávají, tak to je úplně masakr, jako nejsou to úplně plnohodnotné jako bílkoviny, takže tam bych preferoval spíš nějaký maso, hovězí, svíčkovou, a kuřecí, krutí maso, vařený brambory, jo, rýži a vůbec bych se nebál toho si dát i nějaký proteinový shake, který je stravitelný velmi jako snadno a doplní prostě v úvozovkách tu poškozenou tkáň svalovou, která je po tom kole. A, takže vůbec s tím určitě neuděláte jako chybu, aby byly dostatek síly i na to, když půjdu si třeba zatrénovat potom na driving a půjdu prostě do posilovny třeba. Jo. Ono se to nezdá, ale přece jenom na tom hřiště jste 4 hodiny, že jo? Takže člověk i hodně vypotí, aniž by to třeba vnímal, takže musí doplňovat hodně tekutin. Ale mě spíš třeba ještě zajímá, jestli se řeší i třeba pravidelnost toho příjmu, té stravy, ať už 3x, 4x, 5x denně něco jíst, pracovat s tím vlastně, že hraju od 8 od rána do 12 do 1, mezi tím nějaká svačina a podobně, jestli i na tom hřišti řeším třeba časově, co kde si dám a podobně, nebo spíš je to o nějakém udržování prostě toho, té energie tak nějak na tom samém levelu? Určitě jako chceš, abys neměl to jak na horský dráze, abys prostě, aby ta hladina cukru byla co nejvíc vyrovnaná, jo, abys prostě takový typický příklad, když si dá někdo nějaký sladký nápoj, jo, tak mu vyletí prostě, jo, a hladina cukru nahoru rychle a cítíš se silnej, ale ono to za jednu a půl jamky, dvě jamky prostě je hned pryč a jenom máš takový ten pocit slabosti. Jo, takže ty určitě rychlý cukry nejsou jako vhodný. A co se týče samozřejmě z mý jako takových zkušeností vyplývá, že spíš je tam nedostatek jako těch správných potravin a obecně málo, menší množství spíš jako do sebe dostanou míň energie než víc. Jo, ty golfisti během toho kola teda. Jo, oni se pak jako, jak se říká, zprasej, jo, něčím, takže jako v celkovém jako důsledku té energie mají jako možná i víc během toho dne, jo, než vydaj, ale je to spíš o volbě těch kvalitních jako potravin, určitě. Jak jsem už zmiňoval, co je dobrý na hřišti, abys neměl ten pocit rychlý hladu, abys to nemusel doplňovat další 3-4 jámy, každý 3-4 jámy, jo, nějakou čokoládovou jako tyčinku a takhle, jo. Což tam už spíš doporučuji nějaký jako raw tyčinky, jako například od Nutrendu. Ne, že bych jim dělal reklamu, ale... Mají dobrý. Co se týče složení, tak patří jako... Zrovna ty tyčinky u mě jako jsou dobrý. A, takže když máš takhle hráče na turnaji, on dohraje kolo, takže máte nějaký možná jídelníček, máš pro nějaký jídelníčky, opravdu píšeš jim to a řešíš jim pak třeba i regeneraci, opravdu protahování, něco takového. Jak to funguje spolupráce s tím hráčem během turnaje? Já tohle to hlavně řeším s profíkama a oni většinou mají nějaký jako výživáře už kolem sebe nebo to jako řeší hodně a svým způsobem jim tam nemusím jako nic moc jako upravovat, takže na mě je spíš ta kondiční jakoby stránka věci. Jo, samozřejmě řeší se tam jak co dělat prostě během turnaje, jo, jak posilovat a tak a jak se udržovat prostě, takže během té sezóny jde hlavně o údržbu té síly a výbušnosti, po případě rozsahu pohybu, protože ta sezóna golfová je hrozně dlouhá a prostě na začátku sezóny po té zimní přípravě jsou všichni jako pálí docela daleko, jsou silní, cítí se dobře, ale je hrozný omyl, jako si myslet, že prostě když pak 5 měsíců třeba na to nešáhnu, jo, v posilovně teda na činku, tak je to velký omyl to, že mi to jako vydrží prostě. Jo. Mm-hmm. Ono se říká, že po 3-4 týdnech už se ta síla ztrácí konstantně dolů a ty vlastně potřebuješ mít jako spíš k závěru té sezóny být v tom nejlepším jako shapeu, jo. Takže jo, jako
to je strašně důležitý a tím apeluju na všechny, jako aby opravdu i na sobě pracovali během té sezóny, alespoň dvakrát, třikrát v týdnu, když to půjde. I kdyby to mělo být prostě nějaká prostě nějaký posilování vlastní váhou, jo, když teda nemám ty činky, což dost často problém je, protože ty hráči cestují, ne všude jsou posilovny, jo, ale i pro běžného uživatele je furt lepší si prostě 20 prostě minut denně zaposilovat, než nedělat nic. Ono je to i skvělý, co se týče nějaký aktivní regenerace, mimo jiný. Jo, takže bych se vůbec toho nebál ani během toho turnajového týdnu, ani u běžného hobby hráče použít i během, i po turnaj, jo, tu nějakou kondiční přípravu. A samozřejmě regenerace, tak ta, tam se dost často používají pěnový válce, jo, teďka oblíbený prostě ty masážní pistole, což byl snad nejoblíbenější dárek roku 2020. A potom samozřejmě tam můžou být různý masáže, dost často seš na golfovém hřišti, kde je i spáčko, takže vystavení chladu, tepla prostě, takže v případě toho si masírovat plosky nohou, protože ta noha, když je celý den uzavřená v té kožené botě, to taky úplně jako není ideální, takže právě například knajpů chodník je jako ideální na to. Myslíš si, že vyloženě třeba masáž nějaká jako sportovní nebo nějaká tajská, takhle mezi hrou, není to třeba další nápor na to tělo? Já záleží, jak jsi na to zvyklý, záleží, jasně, jak to jako to tělo vyžaduje, záleží, jakou intenzitu to prostě ten dotyčný prostě dělá, nebo ta dotyčná, takže jako to je hrozně jako individuální, někoho to rozseká na 3 dny a někdo prostě to vůbec jako necítí jako rozdíl druhý den, jo. Takže samozřejmě, když půjdu poprvé jako na tajskou masáž a druhý den mám jako hrát finálový kolo, tak to úplně není jako, je to takový docela jako kaskadérský, si myslím. No, ale zase každý se musí trošku poznat, co mu vyhovuje, co ne. Jo. A když jsme u té regenerace, tak současný trend velký jsou fitness náramky. A takovýhle věci jako třeba Whoop nebo Oura Ring, který vlastně podporují, nebo nepodporují, ale pomáhají tomu atletovi s tou regenerací nějakým způsobem. Máš tím nějakou zkušenost? No, s Whoopem zkušenost mám. Mám zkušenost i s jiným, který jako mají sásy. S Oura Ringem úplně nemám. Myslím si, že ty ho máš, jo, ale úplně si nejsem jistý, jestli je jako vhodnej jako na golf, protože přece jenom jak to máš na prstě, tak to asi není příjemný úplně sundal s tím držet hůl, musíš se ho sundal. Což samozřejmě budeš mít nějaký jako procento výsledků, že budeš mít nějaký výpadek, že jo, když si vezmeš, že pak jako seš třeba, já nevím, 4 hodiny, 4 a půl hodiny na hřišti hraješ, pak 2 hodiny, 3 hodiny trénuješ. A co vidím jako pozitivní je určitě, že to sleduje ten spánek, sleduje to úplně tu únavu, jak se cítíš. A v tomhle tom bych preferoval ten Whoop. Ale na druhou stranu samozřejmě v dnešní doba je velmi předtechnizovaná v mých očích a myslím si, že ty hráči dost často se můžou v těch číslech ztratit. Všichni milujou trackman, jo, ladějí to tam, ale ve finále je důležitý prostě na co nejméně randát jako míček z bodu A do bodu B, jo. A vlastně dost často ty lidi jako nechápu, jak je možný, že tady mám dobrý číslo, že nehraju dobře. Jo. Jo, takže je to podle mě dobrý doplněk k tomu, ale já třeba u tohohle, ono když ti to řekne třeba Whoop ráno, jako že ses nevyspal dobře a máš před finálovým kolem, tak já úplně nevím, jestli bych to, jako, víš co, ten hráč to může vzít jako, že to může ignorovat, anebo se toho to může jako, jo, tak já se necítím, tak asi tyvo, to dneska nebude dobrý. Podpoří ale, tu myšlenku ještě. Podpoří, takže já tohleto, v tomhletom vidím trošku takovou jako nevýhodu těch zařízení, že ti v podstatě řekne, že se cítíš jako na prd. Jo, a myslím si, že všichni jsme zažili jako turnový kola, když jsme jako přišli ráno na to týčko, jsme si řekli, že to bude stát jako za prd, a najednou jsme přinesli jako velmi jako nějaký dobrý výsledek. V tomhletom je to ten golf taky krásný, takže já bych byl v tomhletom velmi opatrný a v tom, jak to jako sledovat a jak to vůbec jako hodnotit. Jo. Určitě si myslím, že to není špatně, asi pro běžného jako klienta, jo, ale zase co se týče těch jako sportovců, těch profesionálních hráčů, tak tam může určitý riziko být, že to prostě budou řešit. Jo. A pandemie koronaviru nás zasáhla asi úplně všechny. A mě zajímá, jak zasáhla tebe, jak jsi spolupracoval s klienty po ten rok a
skoro půl. Jak probíhala ta spolupráce? A... Já si myslím, že ta první vlna byla úplně, jako, že nás zasáhla všechny a nikdo nevěděl, co se děje a byli jsme všichni takový pokorný a i když jsem měl hodiny, tak jich určitě nebylo tolik, kolik mám teďka, když už lidi si trošku jako vlastně zvykli na to a hlavně to, jak to bylo i přes tu zimu, tak se moc jako nedalo ani cvičit venku, ale měl jsem online hodiny, měl jsem klienty, že jsme cvičili venku i skoro v 0 stupních, nebo prostě jsem za nima jezdil, dělal jim tréninkový plány, prostě bylo to takový hybrid, ale nějakým způsobem se to jako splácalo dohromady a já jim teda musím moc poděkovat za to, že ve mě věřili a že rádi navštěvovali mý hodiny, takže vám děkuji. A takže jo, ve finále nějak jsem to jako zvládnul, nějak jako i gym park, kde působím, tak mi vyšel vstříc, takže jako nebyl nic problém, majitelé jsou velmi jako vstřícní jako na cokoliv, takže vám taky děkuji. Online hodina, to v podstatě už asi tak nějak musí ten hráč nebo klient být zvyklý na tebe, asi vědět, co čemu, jak nazýváš a podobně, ne? To asi nejde úplně jako znovu. No, je vždycky lepší, když má nějakou zkušenost, protože samozřejmě ten proces je pak jako rychlejší, jo, i co se týče jako techniky cviku a tak dále, jo, takže, ale zase na druhou stranu dá se to i s úplným začátečníkem, jo, no. Ale je to, ukázala, ta pandemie ukázala, že to jde. Samozřejmě to není ideální, že jo? Jako trenér v podstatě si na toho člověka nemůžeš šáhnout, nemůžeš ho upravit rychle, když něco dělá blbě, jo, když třeba potřebuješ, aby procítil nějakou partii, že ty mu tam třeba se dotkneš a on vlastně se hned chytne a ví, kam má tlačit a tak. Jo, takže jako není to ideální, ale pro mnohý to bylo vlastně jediným možný jako řešení, jak jako se hýbat, no. Trénuješ Kláru Spilkovou, tak ta je vlastně teďka, tuším, v Americe. Už tak tam to probíhá pořád stejně, že jo? Tam to probíhá na základě online tréninku a nějakých konzultací. Je to přesně tak. Jsou tam online hodiny, jsou tam konzultace, má i tréninkový plán, který v případě, že třeba, nevím, vypadne internet nebo je někde, kde se není schopná jako spojit, což je teda málo kdy, ale prostě, když si bude chtít třeba, nebude mít na mě náladu, tak si prostě... Tak ti tak mě prostě řekne, že slabý signál. Desátou už nedám. Prostě. Se si vymyslí, jako, takže... ale když si chce třeba sama zacvičit, tak aby věděla, co má dělat, tak o to má i ty plány udělaný. A když je tady, tak samozřejmě jako se vidíme a chodí do fitka a jako ve fitku 3x v týdnu, jako minimálně do toho si cvičí ještě nějaké své věci, co mají doporučený a fyzioterapeuta. A, takže jo, fungujeme relativně jako normálně, bych řekl. A v podstatě jste takový tým, že fyzioterapeut určitě má nějakého mentálního kouče, golfového. Řešíš i s nima vloženě, že to máte nějakým způsobem propojený, no, na čem toho, zrovna pracovat na golfu, tak to spojit s tím fitkem a podobně? Bez toho to nejde v dnešní době, si myslím, jo. Že já úplně nemám, já mám rád, když je ten přístup prostě komplexní k tomu hráči, k tomu klientovi, jo. To nemusí být ani profesionální sportovec, ale i když ke mně přijde prostě běžný jako cvičenec, jo, který sedí celý dny v kanclu a chodí třeba k fyzioterapeutovi, tak je fajn se s ním spojit a prostě říct si, hele, na čem pracuju, jo, a na čem, jak to vidíš ty a tak. A většinou jsem se setkal s tím, že opravdu jsou jako vlídní a jako se nám daří ta jako komunikace a to je jako fajn a u těch profesionálních samozřejmě to je, bez toho to prostě nejde, jo. Takže já nejčastěji komunikuju s golfovým trenérem těch hráčů, jo, a i s fyzioterapeutem samozřejmě, abych jim řekl nějaký svůj pohled na věc, aby tam nedocházelo k nějakému komunikačnímu šumu a tak dále, jo. Takže myslet si, že budu prostě jako profík na všechno, že budu dělat kondici, fyzioterapii a další, to je jako hloupost, no. Takže. Mě ještě zajímá, Sváťo, jak se liší příprava pánská od té dámské. Je v tom nějaký rozdíl? Že jsi říkal, že je? Tak... Je určitě v tom rozdíl, je určitě. Obecně u ženských lze říct, že tam je potřebuješ, oni potřebují zesílit, oni dost často jedou takový ten
takový to protahování, jo, mobilizaci, dýchání, pak si jdou na půl hodiny, na tři čtvrtě hodiny zaběhat někam a to úplně jako nechceš, protože většinou jako s holkama není problém, že by neměli jako rozsah pohybu, někdy ho, spíš ho má jako hodně velký, což může být jako stejný problém, jako nedostatečný rozsah pohybu. Ta síla jim schází, výbušnost, takže do nich i musíš trošku jako být takovej, že naučit prostě se naštvat jako správně, aby ten medicinbal hodili proti zdi, aby to nedělali na půl plynu, aby se třeba vykašlali prostě na ten běh, který já pro golf nevidím jako úplně optimální řešení, jako Tiger Woods v podstatě řekl, že co by mohl změnit, jestli by mohl změnit nějakou složku kondiční přípravy, kterou měl v minulosti, tak to je právě to, že by neměl tak vysoký dávky jako běžeckýho tréninku. No a u chlapců, tak to je prostě, vy všichni chcete přijít a napálit to, co nejdál. A někdy vám to je i jedno, kam to poletí, ale spíš si s váma je právě potřeba zase jako zpracovat trošku na tom rozsahu pohybu, na tom stretchingu a na tom dýchání, protože pro spoustu jako chlapů je takový to hrozně ponižující, že tam leží a teď vlastně jako dýchají, ty si říkají, ne, tyhle, musím prostě zvednout jako 2 kila na mrtvolu, jo, a tohle, ale ono mnohdy tyhle ty základy je strašně posunou dopředu, no. Jak jsi zmínil teďka to dýchání, tak mě úplně napadl Wim Hof. A co říkáš na Wim Hofa a jeho metodu? Jo, tak je to nějaký jako extrém, no, jakoby takhle všichni si myslí, jako je to samozřejmě, jestli něco ukázala jako korona, tak je to, že jsme všichni se stali jako otužilci najednou a třeba vím, v mých očích je jako velký extrém už, jako jo, že on tam i s tím dýcháním pracuje jako s takovou řízenou hyperventilací a obecně se dá říct u populace, že vlastně máme chronickou hyperventilaci, hodně jako dýcháme špatně, dýcháme hodně tak jako povrchově, což není úplně jako ideální a tím vlastně, tímhletím se to ještě zhoršuje možná, jo, takže je to fajn určitě se otužovat. Je to možná extrém, protože všichni jako místo toho, aby se otužovali třeba začali v létě nějakýma studenýma sprchama a pak si jakoby trošku tu teplotu jako snižovali a šli nějak progresivně, tak rovnou skočili do Vltavy, což si taky jako není úplně ideální. Ale s tím dýcháním to jako, když to spojíte, tak to má jako neuvěřitelný efekt. Jo, je to určitě věc, kterou by si měli jako lidi zkusit, ale bacha na to, pokud mám nějaký problémy se srdcem, jo, pokud mám nějaký jiný zdravotní problémy, měl bych to nejdřív konzultovat s lékařem, než se do tohohle pustím. No. Protože máme rádi jako lidi extrémy, takže jako hned čup do Vltavy, prostě já budu tady jako šíleně heroicky jakoby dýchat, fotka na Instagram, 100 lajků a jsem v pohodě, hele. Můžu jít spát. Nemůžu jít spát, mám angínu. A bolí mě na hrudníku, nevím z jakého důvodu. A to asi tak má být. Tak je. A máš vyloženě třeba nějakou dýchací metodu, když už třeba ten Wim Hof je pro tebe extrém, tak ne, nějakou jinou? Jako dýchací, jako vyloženě, já spíš to se snažím ten dech jako prohloubit, aby byl hlubší, aby byl správný, aby třeba ty chlapy se naučili prostě dýchat i do toho hrudníku, jako celkově, aby tam byl ten plný nádech přes to břicho, aby se ta břišní stěna rozvíjela do všech stran krásně, kompaktně, jo, aby se naučili dýchat vůbec, jako, jako tak, jo. Potom si můžeme vymýšlet jako to, ale tohle by první, co si myslím, že by měli jako ty lidi jako řešit, pak můžou jako jít až k tomu nějak trošku jako advance, jako ono to má dýchání. I pak obrovský vliv na mentální stránku, protože když třeba jsem teďka sledovali jsme PGA Championship, tak nevím, jestli jste si všimli, ale Phil před každou ránou opravdu hluboko, bylo vidět, jak dělá hluboký nádechy, vizualizuje nějakým způsobem. Takže i do té mentální stránky to je opravdu to. Uklidňující, prospěšný. Já bych v jeho pozici tak asi taky hodně zhluboka dýchal. Ale ono, to hluboký jako dýchání má jako vliv na srdeční frekvenci. Většinou, když jsi nervózní, tak ta srdeční frekvence prostě ti vyletí nahoru a tím letím to můžeš krásně jako jí jako uklidnit. Jo, takže když je někdo nervózní, tak i to dýchání má nejenom efekt to, že třeba v té zmrzlý vodě, studený vodě vydržím lépe a déle, ale má to vliv i na tu psychiku. Jo, takže
s těma sportovcema se to dost často taky dělá, tyto dechové jako cvičení, aby se prostě uklidnili. Když už jsme teďka byli u těch extrémů, ať už Wim Hof nebo kdokoliv jiný, mě napadá Ondra Lieser. Vím, že jste spolu v minulosti tak trénovali. To je velký extrém. To je velký extrém, takže trénoval si ho určitě, že o nějaký čas na začátku, ještě když hrál spíš v Čechách, možná před tou pauzou. Je to tak. A jako je to určitě jako úspěch, co dokázal. Že jo? Je to, my jsme jako mě teda vždycky jako věřili, jo? Já jsem mu jako vždycky fandil, protože mých očích to má jako snad nejvíc v ruce jako v Čechách. A vlastně se to i projevilo, že to má opravdu asi nejvíc v ruce. A já vždycky, když se potkáme, tak si do něj rypnu, že by jako možná mohl se jako přemýšlet o tomhle a trošku tu výživu a tohle. A on je prostě svůj, jo. Takže on vždycky přišel do fitka, no, takže vždycky jako než jsme se dobrali něčemu, tak to jako chvilku trvalo. Vždycky tam byla nějaká debata, jako proč bych to měl dělat a já nevím co všechno. Takže pak jsme se tomu zasmáli, ale jako pokud samozřejmě chce pomýšlet jako na to, že bude takhle pokračovat dál a tak nějakým způsobem bude muset jako ten přístup trošku změnit, alespoň jako nějak. Já jsem teda rád, že aspoň navštěvuje svého fyzioterapeuta a ten doufám, že ho jako drží v nějakých jako normálních jako kolejích, ale ono je vždycky lepší jako předcházet těm problémům, než když se prostě uprostřed turnaje se ti něco prostě jako samozřejmě někde kousne a tak. A to jako bylo bolest přijde z nenadání, jo. Ale určitě samozřejmě mu budu fandit na olympiádě, to je jako neuvěřitelný a doufejme, že to jako vyjde, ale já doufám, že jo, takže těším se na to, bude tam Klára s Ondrou, takže budeme mít komu fandit. Když jsme u těch profíků, tak vlastně koho máš nějaký ostatní profíky, který trénuješ a který jsou pod tvým dozorem? Jo, ještě pár jich je. Jsem jako velmi spokojený například z Michala Pospíšila, který jako maká jeden, snad mi to jako promine, jako z nejlíp jako vůbec fyzicky jako připravených profíků jako v Čechách. Samozřejmě to neznamená, že bude hrát jako nejlepší golf, ale jako tou profesionalitou, kterou on je jako známý, jako, tak to je jako jsem úplně, jako v podstatě mu není co vytknout. A potom mám Juliena Bruna, to je Francouz, hráč Challenge Tour. To je už je taky v podstatě hotový hráč, který ví, co je potřeba, co musí udělat pro ten výkon, takže většinou my se vidíme třikrát, někdy čtyřikrát v týdnu. Máme tréninky. On svýho času byl snad pátý nejlepší amatér na světě, takže já když jsem ho viděl hrát, tak to je taky jako zážitek. A dlouhá léta jsem spolupracoval s Filipem Ruskem, ten za to určitě stojí. Teďka, s Filipem spolupracuješ nebo? Aktuálně si vlastně nejsem jistý, jestli spolupracujeme, abych se přiznal. Tak se možná... Takže Filip nespolupracuje. Občas, ne, Filip asi nespolupracuje úplně, ale nějakým způsobem teď se to přerušilo, ty tréninky. A já bych nerad na někoho zapomněl. Jo. Teďka je to takový, že těch lidí kolem mě je relativně dost. A my pak, když tak dopíšem do komentáře. Když tak dopište a opět se omlouvám, když tak, jestli jsem na někoho zapomněl. A občas, jo, jako stane se, že mě jako požádají třeba o nějakou konzultaci a tak, jakože máme třeba jednu, dvě hodiny, kde oni si chtějí jenom třeba jako prokonzultovat svůj tréninkový plán a tak, takže takovýhle jako těch profíků mám jakoby víc, ale spíš beru ty, který vidím jako víckrát do týdne. Co golf a doping? No, to máš nějakou zkušenost s tím? Jako osobní nebo celkově? Osobní zkušenost nemám. Já si úplně nejsem jistý, jestli to jako
se dá, jako určitě jsou případy, kdy se požívaly jako beta blokátory na snížení prostě tepu srdce prostě, což samozřejmě pomůže, jo. Dokážu si představit, že i marihuana pomůže, dokážu si představit, že i jakýkoliv jiný prostě látky, které jsou zakázané, jako pomohou, ale tím, že ten golf je takový relativně specifický, tak si myslím, že to jako není tak častý problém. Jo, protože přeci jenom, když budeš používat doping, já nevím, nějaké anabolické steroidy, tak ti to furt negarantuje, že vlastně jako asi se dostaneš zpátky jako rychleji po nějakém zranění a tak dále, ale prostě a taky ti to negarantuje, že budeš hrát dobrý golf, jo, takže jako kdybychom to brali jako v atletice, tak to je něco jiného, jo, ale přeci jenom tady je to trošku něco jiného. Mě tak napadlo, když jsi o tom mluvil, tak hodně rozšířený mezi hráči je žvíkací tabák. Hmm. Bral bys to jako drogu, nebo prostě? Je to nějaký stimulant, je to nějaký stimulant, který prostě ti dokáže jako uklidnit, no. Je to jako, když si dá někdo tu cigaretu, jo. Je to, může to pomáhat, jako určitě, jo. Pokud to člověk jako, pokud je na to kor závislý. Ten žvíkací tabák připadá jako šílený, jako vůbec, jako jak to barví zuby a jak je to, no úplně je to jako, ale vím, že je jako populární, určitě jako je. A nejenom mezi náma takhle tady na české scéně, ale opravdu i na tu hře vím, že spousta hráčů je to, tak? To používá, určitě, takže určitě. Zakázaný to není asi. Může a vlastně jako asi to není taková dávka, aby to ovlivňovalo ten výkon, no. Ale může to samozřejmě jako někoho uklidnit, to stoprocentně, no, když si ho nedá, že jo, třeba. Sváťo, na závěr ještě předtím, než půjdeme na naše turové desatero, jaké jsou tvoje profesní a životní cíle? Trošku nám je na stěň. To jsem nepřemýšlel nikdy, nebo jako přemýšlel, jako profesní určitě, jako chci vytrvat v tom, co dělám, protože mě to baví. Mít dost energie na ty tréninky, protože i když klienti se mnou rádi trénují, tak občas je to boj, takže to je asi jako k tomu samozřejmě, já jako miluju jako profesionální golf, miluju to prostředí, možná i proto, že třeba jsem si ho já sám jakoby neužil, tak si teď si to možná i kompenzuju, ale zkrátka jakoby ten sportovní golf mě baví, takže bych chtěl mít ty energie hodně i do toho sportovního golfu, do svýho golfu, pokud to bude čas, který ho bohužel jako neustále ubývá, a ty životní asi mít zdravou rodinu a prostě takový tu jako optimální jako zázemí a užívat si ten život, že ten život je prostě parádní, jo. To je jako nádhera, v čem tady žijeme, když samozřejmě jako korona s tím trošku zahýbala, ale myslím si, že ty hodnoty s nějakým způsobem jako mám nastavený hlavně na to, aby ta rodina prostě byla zdravá a ten život jsem si užíval naplno. Takže správně. Ještě mě zajímá třeba nějaký golfový fitko, lákalo by tě mít něco takového, protože to si myslím, že vyloženě neexistuje v Čechách. Vyloženě ne, a já jsem si s touhle myšlenkou několikrát pohrával, a třeba bude, je to nějaký prostě jako vývoj a samozřejmě jako, nerad, jako nikdy neříkej nikdy zkrátka. Líbilo by se mi to, mám asi jasnou představu, jak by to vypadalo. A vím, že by to bylo hrozně drahý, ale vím, že by to bylo něco, co by asi jako s čím by se ty jako klienti stotožnili a bylo by to obohacující určitě pro ně. Souhlasím. Tak jo, myslím si, že tohle můžeme uzavřít jako hlavní část rozhovoru. Uzavři mě. Děkujeme. A teď bychom teda přešli na tu naši rubriku, což je teda turové desatero. A abych jenom vysvětlil, co to je, je to 10 otázek, na kterých nám okamžitě odpovíš. Takže pojďme na to. To je relativní okamžitě, ale uvidíme. Okamžitě. Nebo je, není to ano, ne? Okamžitě a střel bytě. Pojďme. Takže jaké je tvoje oblíbené hřiště? Kujnická hora. To bylo. Golfový vzor a proč? Golfový vzor a Tiger
asi změnil hru prostě komplet, jako udělal tu hru víc sexy, víc prostě atletiky v uvozovkách do toho dal, jo. Udělal to prostě populárnější tu hru, 100%. Tvůj vysněný flight? Ty jo. A Bill Murray, to je jasný, ten tam musí být. Michael Jordan. Asi toho Tigera teda, no. Čekal jsem jako, že ho musíš říct maximálně ještě někoho, že bys nakonec nehrál. Já jsem, samozřejmě to je taková jako typická otázka, že jako nad tímhle přemýšlí podle mě každý golfista. A já jsem hlavně, jako, když jsem nad tím přemýšlel kdysi, tak jsem si říkal, já bych tam chtěl mít jako spíš jako tu legraci v tom flightu, jo, mít tu jako pohodu, jo, aby nebylo to moc vážné, aby ty lidi fakt jako byli jako zajímaví. To. No dobrý, pojďme dál. Nejlepší životní shot rána. Ty bláho. Jako mohl bych říct all in one, ale ten jsem dal asi v roce 2004 a bylo to na tříparu asi 100 metrů dlouhým, jo, takže to úplně. A byla to jako ještě od třech kamenů odražená, jo, takže prostě. Ale asi na, jako co mi jako tak nějak jako furt se vrací, tak je, když jsem měl zabořený míč v bankru, a zahrál jsem ho a on přímo carry nějakých 30 metrů spadnul do jámy. Jako, tak to si jako pamatuju, že najednou z ničeho nic zmizel, to bylo fajn. Tvůj oblíbený nápoj na golfu? Voda, samozřejmě. Na zdraví. Golfová slabina. Golfová slabina, no řeším strašně moc věcí, jako hlava jako určitě, ta je zásadní, no. Snažím se to selektovat samozřejmě, ale nedaří se, no, nedaří se prostě. Dýchání, já budu muset dýchat, ty jo, strašně budu muset dýchat, ty. Už budu jenom dýchat. Dýchej, prosím. Dýchej. Kdybys mohl něco změnit na golfu, co by to bylo? Ať už pravidlo, nebo něco v etiketě, nebo nějakém přístupu? No, asi aby jako už nemá tu nálepku, ale asi aby ta nálepka se strhla z toho, že to je jenom pro horních 10 tisíc, aby si to prostě víc, tím konkrétně myslím Čechy, aby tady byly možnosti, aby ty lidi si to mohli prostě zahrát, když nemají tu zelenou kartu nebo handicap 94, aby prostě mohli v sobotu dopoledne se prostě říct si, hele, jdem na golf, jdem to zkusit, měli na to hřiště v dojezdové vzdálenosti nějaký, jo, půjčili jim prostě ty hole, vysvětlili a oni si to šli zkusit. To by bylo super. Souhlas. Bez čeho se neobejdeš begu? Bez holí. Blbá teda odpověď. Otázka je, jestli to dobrá, akorát bez holí, no. A já jsem fanoušek driveu svýho, takže jako bez driveu bych se asi neobešel. Ten mě baví. Jsme to mysleli spíš tak jako nějaký talisman třeba. Talisman, pití, nebo pití třeba. Pití. Markovátko a podobně. Aha, takhle. No, já jako talisman vyloženě jako nemám. A ty bláho. Tak to bude nechme to u toho drive. Nechme to radši u těch holí. Dobře. To jste mě zaskočili. Jaký je tvůj největší golfový zážitek? Golfový zážitek. A asi to bylo v době, kdy jsme hráli extraligu za Kunitickou horu a to jsme hráli i jako byl tady vlastně v týmu Ondra Lízer a David Procházka a další jako vynikající hráči a já, moje osobnost. A já vím, že prostě to vypadalo, že se do té extraligy jako nedostanem a mně chyběly tři jamky a já jsem vlastně prohrával jsem o dvě, ten zápas jsem jakoby otočil, že se šlo, že jsem ho vyhrál a pak šel vlastně s Davidem Procházkou, Ondra Lízer, vlastně ve dvojici proti už nevím komu, do rozstřelu právě o ten postup do extraligy. Ale ještě předtím mě vzali a hodili mě na kaskádě na 18. jamce tam do toho jezera. Tak to mě docela jako, to si tak jako vybavuju teďka, to bylo docela vtipný. A pak to vyhráli. A postoupili jsme díky nim jako do extraligy. Tak to bylo jako, no, to bylo to, takový, že to vypadalo hrozně jako špatně,
že to nedáme, i byť jsme měli relativně silný tým, a najednou se to otečilo a byla tam jako ta euforie a to bylo fajn. No. A my jsme to pak díky vám mohli tady vyhrát. A ty s náma, protože jsi extra ligový medailista. To jsem, no, je to medailista, který šel kolem. A na závěr, desatera, nejlepší rada, kterou jsi kdy dostal? Klidně životní. Asi neber se moc vážně. Já jsem se vždycky bral hrozně vážně a asi jako tohleto, být pokorný a nebrat se moc vážně. No. Dobře, super. Sváťo, my ti moc děkujeme, že jsi za náma přijel. Moc jsme si to užili. A já vám taky moc děkuju, bylo to super. Do budoucna ti budeme přát hodně štěstí, samozřejmě zdraví a ať tvoje kariéra nenadále roste. A brzy naschle na golfu. Brzy naschle, no. Kde jinde než na golfu, jo? Já vám přeju, ať se vám taky kluci daří. Díky moc. Tak jo, ahoj. Tak jo, ahoj. Mějte se. Asi dobrý, ne, Sváťa? Hele, super.